extremistickou nebo nedemokratickou. Zkusme nyní na pozadí událostí uplynulého týdne skonfrontovat jejich názory. Tu takzvaně státotvornější část reprezentuje poslanec parlamentu za sociální demokracii Pavel Dostál. Dobrý den. Dobrý den. Tu část opozice, se kterou ostatní strany nechtějí nic moc mít, reprezentuje předseda Sdružení pro republiku, republikánské strany Československa, poslanec parlamentu, předseda poslaneckého klubu Miroslav Sládek. Dobrý den. Dobrý den. Tak, pánové, v předvolební době jsme byli svědky některých, i za účasti pana poslance, některých dramatičtějších vystoupení. Jak to vidíte dneska? Myslíte, že po volbách je klidnější doba, klidnější situace, emoce opadly nebo naopak? Já jsem vystupoval v parlamentu, takže já bych dal přednost panu poslanci. No já si myslím, že volby rozhodly o tom, že parlament vypadá tak, jak vypadá, že ten boj, který byl bojem na mítinzích, bojem v tisku, bojem v televizní reklamě, končí a že teď by to měl být boj nad politický boj, zdůrazňuji, nad jednotlivými předlohami zákonů v parlamentě a na prosazování svých volebních programů. A máte pocit, že to je méně emocí, že to je takzvaně jaksi racionálnější, více o tématech, nebo ne? No já si myslím, že v parlamentu by emoce měly odcházet. Emoce patří do ložnic, nikoli do parlamentu. Jak vy to vidíte? Já si myslím, že situace v současné době je podstatně dramatičtější, než byla před parlamentními volbami, protože teď vlastně přichází období, kdyby ty politické strany měly plnit svoje sliby. A když se třeba podíváme právě na činnost sociální demokracie, která naslibovala před volbami, jak nekompromisně půjde vládě po krku, a najednou vidíme vlastně, že předseda sociální demokracie vyměnil veškeré předvolební sliby a vlastně přízeň voličů za jediné křeslo, má tam ještě to křeslo místo předsedy parlamentu. Takže vidíme, že teď podle mě bude ta situace ještě podstatně dramatičtější, protože teď dojde na to lámání chleba. Aha, tak jak vidím, pan Sládek okamžitě, jak je jeho zvykem, zaútočil do cizích řad. Dobře mi tak, pane Sládku, můj slavný kolega G.B. Show pravil, že se člověk nemá bavit s bláznem, není-li psychiatr. Vy na tuto záležitost se opravdu díváte pohledem poněkud mimo lidské chápání, protože abyste mohli mluvit o zradě ideálu, o zradě slibů, tak můžete o tom mluvit pouze tehdy, až sociální demokracie nebo Miloš Zeman přestane v parlamentu prosazovat program sociální demokracie. Ve vládním prohlášení, které budeme v úterý schvalovat, nebo o které budeme jednat, abych to upřesnil, je spousta věcí, se kterými sociální demokracie musí souhlasit, protože vychází také z jejich programu, pane Sládku. Je to bytová politika, je to politika dopravní obslužnosti, je to zemědělská politika. Pane Sládku, jsou to regiony. Dovedete si představit, že Václav Klaus bude nyní ve svém vládním prohlášení horovat pro regiony? Není to důvod k tomu, abychom se zamysleli společně tedy i s vládní koalicí na tom, co v těch mantinelech parlamentu můžeme prosadit nebo nemůžeme? To je podle mě zcela zbytečné zamlžování problému. Vzpomeňte si na to, jak předseda sociální demokracie prohlásil. Nepodpoříme vládu, pokud v jejím čele bude Klaus, a ustoupil. Nepodpoříme vládu, pokud se bude skládat z těch a těch ministrů, a ustoupil. Potom se začalo vykládat o školném, potom se začalo vykládat o individuálních zdravotních účtech a najednou se všechno otočilo jenom na to, pokud tam budou církevní restituce. Jak je vidět, jak se pěkně ustupuje a připravuje se ta ústupová cestička právě na to, aby ta sociální demokracie v plné parádě mohla zradit sliby svým voličům. Pane doktore, podpořit vládu znamená hlasovat pro vládu. To je podpoření vlády. Tolerance vlády je něco jiného. Odpovědný politik musí asi zvážit, zda stojí za to, aby vláda padla, když třeba 2/3 programu té vlády jsou pro něho přijatelné. Mluvím o opozičním politikovi. Dobře. A jestli o tu jednu, pardon, já bych to dokončil, jestli o tu 1/3 se nemá právě bojovat nad předlohami v parlamentě, tam má probíhat ten boj. A tam můžete i vy, i my prosadit to, že nebude školné,
Je to v naší moci. Můžete tam prosadit zdravotní péči podle našich představ, když budeme mít tu sílu. Můžete tam prosadit oddělení důchodového pojištění od státního rozpočtu a tak dál. Můžete to prosadit svým hlasem, že tedy pak budete hlasovat proti vládnímu návrhu. Ale teďkom hned mluvit tolik o zradě. Proč tolik slov, abyste zdůvodnili nebo zamlžili zradu? Víte, že já mám vždycky rád, když se jde na podstatu problému. Podle mě je úplně jedno, jestli se ta vláda podpoří nebo toleruje, protože výsledek bude ten, že ta vláda tam v čele s Václavem Klausem bude. Takže proč tomu říkáte si hlasovat, jestli třeba to uděláte vy, že třeba budete hlasovat pro vládu, nebo že dva, tři vaši poslanci se tam vůbec nedostaví, aby ta vládní koalice měla tím pádem většinu. Proč to takhle zamlžovat? Řekněte jasně, že prostě předseda sociální demokracie vyměnil předsednické křeslo za volební program. Takže poslední odpověď, ať se dostaneme k tématu. Ale já na tohleto... Dobře, takže ono to souvisí trošku s tím prvním tématem nedělním, čili pojďme se na ně podívat. Místopředseda České strany sociálně demokratické Karel Machovec naznačil, že jeho strana ve sněmovně podpoří prohlášení nové vlády. Politologové a právníci však upozorňují na skutečnost, že se ve sněmovně nebude hlasovat o prohlášení vlády, ale o vládě samotné. Žádný zákon totiž vládě neukládá, aby poslancům předkládala programové prohlášení a odkrývala tak karty. Čili už jsme to téma trošku načili o tom, jak se liší sociální demokracie od zbytku opozice. Máte zase vy pocit, že se třeba nějak sládkou republikáni liší, nebo jak se vydělují v té opozici. Pojďme se podívat na to, čím se ty jednotlivé části opozice liší od sebe. Mně se nelíbí u strany pana Sládka metody boje, mně se nelíbí způsob, jak chtějí prosazovat své věci. Prostě jeho způsoby nejsou šálek mého čaje. Já se domnívám, že státotvornost opozice, když se to takhle řekl, se řídí tím, že za prvé respektuje ústavní princip státu, za druhé respektuje demokracii a za třetí si tady uvědomuje, že všechno, co chce, tedy svůj program, může v demokratické společnosti prosadit jedině v parlamentu. To je státotvorná opozice. Pan Sládek má jaksi často představy o násilném řešení problému, chce lidi házet do Vltavy, jeho lidé bijí na staroměstském náměstí novináře, který dělá svou práci, jeho lidé kopají v Terezíně do věnců a tak dál a tak dál. To prostě nejsou metody sociální demokracie a nikdy nebudou. A jestli si pan Sládek myslí, že to, že sociální demokracie má tyto názory, nechť je má, já jeho názory nebudu v tomto směru nějak korigovat. Prosím. No dokud jste tady na začátku hned pomlouval jenom mě a útočil na mě, no tak to se dá tolerovat, já už jsem si celkem na ty věci zvykl. Ale teď vyloženě napadáte republikánskou stranu. Ta by si spíš zasloužila obdiv za to, že to je vlastně jediná politická strana, která vůbec je ochotná a schopna hájit národní zájmy. Ale když jste u toho zlehčování, vy jste začal zlehčováním osoby, tak já nepůjdu tak daleko, abych se vás ptal na váš cizokrajný původ. Takže... Pane Sládku, víte, co jste? Vy jste malý český gauner. Tohle to říct člověku v televizi, podle toho, jak vypadá, pane Sládku, nezlobte se na mě. Tak vy nejenom to, že napadáte republikánskou stranu a napadáte mě, ale vy jste dokonce přišel vyloženě k žalovatelným urážkám. Ale klidně mě za to žalujte, pane Kutole. Vy jste řekl, že když se na mě díváte, že zeptáte se, jaký mám cizokrajný... Ale použil jste to, čili máte pocit, že to je jakosi regulární způsob. Už jsem se bál, že jste si vyndal tu náušnici sucha, jsem se bál. Pane Sládku, estebáci na mě vždycky říkali, svlékněte se i s tou náušnicí. Dobrý. No, máte pocit, že to je regulární jako prostředek diskuze, jako nedegraduje to trošku i třeba, jak si potom vaše argumenty, když používáte takovýhle... Od začátku pořadu se vykládá, že na mě poslal psychiatra takové ty věci, vykládá se, že republikáni jsou extrémisté, že to je špatná strana. A vykládá se dokonce o mě, že jsem při slovy tady pana kolegy gauner. A najednou já, když to jenom řeknu otázku, takovou jenom lehkou otázku, tak najednou se vykládá, co jsem. Nazývejme věci pravými jmény. Pane Sládku, já jsem přece říkal, že se vás neptám.
Ano, jistě. Máte pravdu, neptal jste se, ale řekl jste to tak, že jsem musel zareagovat. Potrefená husa se vždycky ozve. Pane Sládku, já jsem použil způsob... Můžeme přikročit způsob vašeho, tématu? Vaší argumentace. Žalujte mě, pane Sládku, můžeme... za to. Žalujte mě za to, co jsem řekl na váš útok, na to, jak vypadám, tedy na barvu mé pleti. Žalujte mě, pane Sládku. Tady ten pořad se jmenuje 7, čili 7 dní, abych byl rád, abychom přešli. Když tak dalšímu. Pánové, jedna věc, která se týká toho, o čem jsme mluvili. Je vláda povinna, nebo je nutné, aby předstoupila s programovým prohlášením před parlament? V ústavě to nikde není. Nestačí, že byste vy jako poslanci schvalovali jenom složení vlády? Pane Vávro, když byla federace, tak v ústavě bylo programové prohlášení vlády. To byla ústavní záležitost. Je pravdou, že teď není. V české ústavě není. Ale myslím si, že je to slušnost, aby ta vláda řekla parlamentu a zvláště opozici, aby řekla, za jakých podmínek chce v této zemi vládnout a aby se opozice k tomu mohla vyjádřit a musela vyjádřit, aby také opozice věděla, co ji čeká. Je to slušnost, je dobře, že to bylo zavedeno a mělo by se to stát tradicí, i když to není v ústavě. Dobře, jaký je váš názor? Já si myslím, že programové prohlášení předkládat parlamentu je úplně zbytečná věc, když totiž hodnotím uplynulá léta. Teď přeci minulá vláda také předložila programové prohlášení, poté odmítla jeho kontrolu nebo kontrolu jeho plnění. To znamená, že vlastně to programové prohlášení bylo naprosto k ničem. Podle mě by stačilo jenom hlasování o důvěře vlády, protože tam můžeme přeci usuzovat i podle složení vlády na to, jak se asi ta vláda bude chovat. Chcete to nějak komentovat? No, pane Sládku, ale vy musíte vědět, jak se ta vláda vládnoucí myslím. Jak chce vládnout? Jaké chce udělat kroky? Proti čemu chcete pak v té vládě bojovat? Jaké zákony chcete navrhovat, když nebudete vědět taktiku a strategii té vlády? Pane Bože, to je zcela normální. Já jsem vám to přeci zdůvodňoval tak, že v uplynulém období to programem prohlášení bylo naprosto k ničemu, nebyla možná v průběhu volebního období kontrola, takže vlastně se to změnilo jenom v cár papíru. Takže na základě této zkušenosti já si myslím, že by plně stačilo hlasování o důvěře. Dobře, já bych jenom bych řekl toto stručně. Tento parlament vypadá jinak. Tento parlament bude vládu kontrolovat a sociální demokracie chce vládu kontrolovat. Zatím to tak rozhodně tedy nevypadá, že by sociální demokracie chtěla někoho kontrolovat, zatím jenom kontroly obsazení předsednických míst. Nebudu komentovat. Takže děkuji za názory k této věci, pojďme na další den. Místopředseda sněmovny a významný představitel ODS Jiří Honajzer odmítl spekulace o snahách ODS změnit poměr sil v parlamentu tím, že by iniciovala přestupy opozičních poslanců. Nikoho jsme k poslanecké turistice nepřemlouvali. Nikdy jsme neinspirovali poslanecké přestupy a nehodláme je inspirovat ani dnes. Ale vyloučit, že dojde k nějakému individuálnímu přestupu, to nemůže dnes nikdo, řekl Honajzer. Takže jsme u věci, která vzbudila velkou diskuzi, to jsou přestupy poslanců. Vzhledem k tomu, že jde, vláda by získala většinou získáním dvou hlasů, je to věc velice důležitá. Vy jste několikrát řekl, že zabijete poslance, který zradí. Pan Krejza to v pátek ještě podpořil tím, že kdyby ne, tak že by ho zabil on sám. Myslel jste to vážně, že byste je zabil? No tak pan Krejza je velmi horlivý, on je konec konců znám už z doby federálního shromáždění. Řekněme, že to byla určitá metafora, ale na druhou stranu si myslím, že to je velmi vážná věc, protože my jako republikáni trváme na tom, že když poslanec je zvolen do toho parlamentu za určitou politickou stranu, tak by tam měl zůstat tak, jako to bylo v době první republiky. A vzhledem k tomu, že vlastně v minulém volebním období se tady to týkalo všech politických stran, že žádná politická strana prakticky nebyla ušetřena tady toho, tak já si myslím, že by bylo dobré přijmout do budoucna zákon, který by vztah poslanců k jeho politické straně upravoval. Jak si to představujete, tu zradu vůbec? Znamená to přestup k jiné straně, anebo jenom hlasování jinak třeba, než je stanovisko sekretariátu? Samozřejmě přestup k jiné politické straně, protože vedení republikánské strany nedává nějaké závazné direktivy. Ovšem je samozřejmě, že když ti poslanci byli zvoleni na určitý program
pod určitou podhlavičkou určité politické strany, no tak samozřejmě asi hlasují víceméně stejně. No dobře, ale kdyby třeba teď v úterý, pokud bude o hlasování důvěry vládě, někdo hlasoval jinak, tak jak byste se na to dívali? To už byste, pokládal by se jaksi toto důležité hlasování co za zradu? Co se týká republikánců, co se týká vašich poslanců? Vašich? No tak samozřejmě já nepředpokládám, že by k něčemu takovému došlo, protože v tom programovém prohlášení vlády, které jsme četli, a konec konců i ve složení vlády, jsou takové nedostatky, že prakticky naše podpora je dopředu vyloučena. Já si myslím, že tady stačí třeba jenom zmínit ministra Rumla a jemu podobné, takže já si myslím, že není důvod si myslet, že by naši poslanci hlasovali v úterý pro vládu. Jak vy se díváte na ty možné přestupy? A k tomu, co říkal pan kolega o té změně, tak by bylo, pane doktore, potřeba v prvé řadě novelizovat ústavu, a to znamená získat ústavní většinu. A pak by bylo potřeba novelizovat zákon o poslancích, protože tyto zákony mluví, že poslanec je odpovědný pouze svému svědomí. To znamená, že nemůžete, nebo respektive já bych ani nepoužil metaforu, že bych naše poslance zabíjel, pokud by změnili své nějaké rozhodnutí. Je to ale neslušné přestupovat z jedné strany do druhé v parlamentu. Bohužel zákon to umožňuje. Myslím si, že tento krok vždycky ale zváží voliči a my jsme se sami přesvědčili, protože se našel u nás poslanec v loňském parlamentu, přesně řečeno dva poslanci, kteří přistoupili k lidovcům a tito poslanci se ani dokonce na lidoveckých kandidátkách nedostali. Nedomnívám se, že v sociální demokracii se najde poslanec, který bude hlasovat pro podporu vlády. Nedomnívám se. No ale v tomto případě už to vypadá na to, že už dneska je rozhodnuto, protože tím pádem vláda schválena nebude. Já jsem říkal pro podporu vlády. Dobře, k tomu se možná ještě dostaneme. Co si, komu je poslanec odpovědný? Své straně, nebo na jejich kandidátkách byl zvolen, nebo voličům, kteří ho zvolili? Pane Vávro, vy jste mě asi neposlouchal. Říká to zákon svému svědomí v prvé řadě. Podívejte se, stranická kázeň asi má dva póly. Je stranická kázeň ve straně, já nevím, jak je to u vás, abych teď, promiňte, mluvil o naší straně, kde samozřejmě nejsou stejné názory. Je tam názor většinový a menšinový. Ten většinový názor vždycky zvítězí. Ale u nás, v naší straně, to neznamená, že představitelé menšinového názoru... Že se musí podřídit? Nemusí, teda nemohou svůj názor prosazovat tak, aby se stal názorem většinovým. To je jeho právo. To je rozdíl od demokratického centralismu v komunismu, kde byl většinový názor a šmitec. Čili členové naší strany v ústředním výboru mohou jaksi založit frakci, která bude mít jiný názor, pokud bude menšinová, nedá se nic dělat, může se stát většinovou. To byl případ instalace Miloše Zemana na předsednictví naší strany, protože ta razantní část ústředního výboru byla zprvu malá, ale na tom hradeckém sjezdu získal Zeman většinu. V poslaneckém klubu je to trošku jinak. Tam ten poslanec je opravdu jaksi odpovědný už více té politické straně, která ho do toho parlamentu vyslala a měl by hlasovat tak, aby nebyl porušen program této strany. Jenom stručně, jestliže to nedokonalý zákon umožňuje, ještě neznamená, že se to dá omluvit. Je to prostě opovržení hodné, jestliže poslanec zradí svoji politickou stranu. Myslíte si, že je spíš odpovědný té straně, než volit? Zcela jednoznačně, plně v tradicích první Československé republiky. Ale pane Sládku, vždy to byli nejvíc vaši poslanci, kteří odcházeli v loňském parlamentu z klubu. Nejvíc vašich poslanců. Protože byli také pod největším tlakem, proto já samozřejmě také přijímám jaksi ten tvrdší tón, abych to tak řekl. Ale znovu opakuji, týkalo se to úplně všech politických. Mohl bych se vás na něco zeptat v této diskuzi, jak ten tvrdý tón budete prosazovat, když tady zabíjení bylo metafora? Nechte se překvapit. Dobře, ne, vy jste nechal každého poslance podepsat takovou směnku, nebo jak to nazvat, asi na 1 000 000 korun. To znamená, oni by vám, kdyby přestoupili někam, museli zaplatit asi 1 000 000. Je to tak? Chcete to nějak korigovat? Není, je to tak? Nebo... Jak vy to víte? Tak není přece o čem. No víme o čem to samozřejmě, diskutovat. protože jedna vaše organizace Jihočeská to
s tím byla tak nespokojená, že byla zveřejněna. O mě se to už napovídalo a víte, proč, víte, proč třeba ti nespokojenci jsou nespokojení? Já mám vlastně poprvé příležitost tady, jak si v televizi o tom hovořit. Víte, já jsem před volbami očekával, že se do toho zapojí, do té politické práce, do té předvolební kampaně, samozřejmě podstatně víc lidí, než kteří dělají normálně tu politiku jenom v průběhu volebního období. Takže jsem vyzval ty jaksi členy republikánské strany, zvláště ty, kteří byli tam v popředí kandidátek, aby se zapojili. No a najednou slyším, já nemám čas. Ona začíná sezona, já jsem tam. A člověče, kdybyste byl potom zvolen po 1. červnu, tak to byste si udělal čas na ten mandát? No to samozřejmě bych si čas udělal. No tak když není práce, není odměna. Čili kdo nepracoval, tak zmizel z té kandidátky. Jestliže na základě toho mě potom někdo pomlouvá, no tak já jsem byl za těch 6 let tolikrát terčem útoku a pomluv, že mě ten naprosto hostel. Ale vyvrátit to nemůžete, že to tak jako rozhodně není s tím milionem, to nemůžete vyvrátit. Rozhodně s tím nemám nic společného. Já nevím, kde vyberete tyto informace. No od vašich členů. Chcete to nějak komentovat? Od bývalých členů. Já myslím, že nemohu komentovat, jestli pan doktor Sládek, bere směnky nebo nebere. Pokud by bral směnky, bylo by to velice neslušné. Dobře, pánové, děkuji za názory k této věci. Pojďme na další den. Ministr vnitra Jan Ruml kritizoval brněnské strážníky a policisty za nečinnost při řádění fotbalových fanoušků po finálovém utkání mistrovství Evropy 30. června. Brněnští strážci zákona nechali bez povšimnutí situaci, kdy rozvášnění fanoušci fyzicky napadli řidiče tramvaje, který jim chtěl zabránit v ničení tramvajové soupravy. Takže jak se díváte na práci naší policie? Máte pocit, že je příliš měkká, měla by být tvrdší, nebo naopak, že je někdy příliš tvrdá? Jak to vidíte? Tak zaprvé hovořilo se tady i o městských strážnicích v Brně a tak dále. Já si myslím, že celá ta kauza Brno byla vyvolána jenom proto, aby se ve sdělovacích prostředcích nemuselo hovořit a nemusela se přijímat nějaká opatření vůči pražským městským strážníkům, kteří dovolili, aby po soše svatého Václava, dokonce na těch vyloženě životu nebezpečných místech, se pohybovali opilí výtržníci, devastovali národní kulturní památku, propáchali výtržnost a tak dále. Tady šlo o to odvést pozornost od Václavského náměstí, aby se nemuselo hovořit o tom, jak to, že se městští strážníci 28. října vrhli na mě, který jsem byl střízlivý a slušně oblečený a stál jsem jenom na těch schodech pod sochou. A nemínil jsem rozhodně vystupovat na sochu, na koně, na svatého Václava a tak dále. Tak aby se odvedla pozornost tady od toho, tak se najednou začalo vykládat něco o nějakém náměstí Svobody tam někde v Brně. Ale podstata je jinde. Jak je možné, že když přijdou slušně oblečení a střízliví republikáni na demonstraci, tak jsou sráženi z podstavce sochy svatého Václava. A jak je možné, když opilí výtržníci lezou po soše, vylezli si vyloženě na ramena svatého Václava, házejí tam lahve, rozbijí tam lahve a tak dále a tak dále. Jak je možné, že v tom případě je městská policie a státní policie zalezlá někde za rohem a nedovolí si ani vystrčit. Dobře, ale máte tady v zásadě pocit, že ta policie je tvrdá příliš nebo v zásadě nebo, mám jediný pocit, že 28. říjen, kdy napadli republikány, byl s inscenovanou provokací, která měla sloužit k jejich diskreditaci a k postihu mé osoby. To byla jediná věc. Jak si jinak vysvětlit, že při jakýchkoliv jiných příležitostech, a nebylo to jenom teď při Kopané, to přece už bylo několikrát, jak tam opilci lezli, výtržnosti dělali, rozházeli popelnice, rozbíjeli lahve a tak dále. Takže ta policie je dobrá jenom na to, aby pro vládnoucí politickou stranu dělala to, co kdysi dělali lidové. Dobře, ale bychom nebyli jenom pragocentristi, pojďme se podívat i do toho Brna. Vy s brněnskými strážníky máte zase na druhou stranu docela pozitivní zkušenosti, protože ač jste tam organizoval nějaké demonstrace, které nebyly povoleny, tak vás nechali. Já nemohu hovořit o nějakých dobrých zkušenostech po svých trpkých zkušenostech, takže jde o to, ne, že policie Sládku, každopádně selhala. Teďte tečku, já bych rád
No, jenom tady uvědomte si, to jenom si faktickou si nechte do parlamentu. Tady jde vyloženě o to, proč ta policie nic nedělala, když tam byli opilí výtržníci, rozkopávali popelnice a rozbíjeli lahve od alkoholu. A proč se vrhala na pokojnou demonstraci? Dobře, dejme slovo vašemu partnerovi taky. Jen faktickou poznámku, pane Sládku, vy jste neměl povolenou demonstraci v Brně na Mírovém náměstí. Vy jste ji uskutečnil a povinnost policie podle zákona bylo proti této vaší demonstraci zasáhnout. Ona nezasáhla. Pokud považujete za politickou provokaci, že jste byl odveden ze sochy svatého Václava, v té době se vykládal vtip, že z podstavce sochy svatého Václava v té době se vykládal vtip, že jste tam byl prostě nadbytečný, že to nebyla politická provokace. Brněnští strážníci, myslím si, nemají vůbec nic společného s pražskými strážníky. Pane Sládku, před očima brněnských strážníků byl zmlácen člověk, tramvaják, který bránil veřejný majetek. Policie nezasáhla. Toto je pro mě rozhodující. To, co se dělo v Praze, bylo sice zřejmě hrozné. Policie měla zasáhnout. Máte pravdu, že měla zasáhnout proti vandalům. Ale já jsem zde byl otázán na to, co říkám tomu, že policie zmlátila na jedné straně v Brně tatáž policie brněnského herce, který si zpíval na ulici, a na druhé straně nebyla schopna zabránit násilí. Víte, v tom je rozdíl v našem pohledu na věc. Ale tady to vypadá, jako kdybych já hájil nějaké městské strážníky. No vy to obrátíte okamžitě na Prahu. Ale ne, kde pak. Zde je otázka brněnských strážníků. Dobře, dobře. Dobrý, pánové, pojďme na trošku věcnější věc. Jaký pán takový krám, jestli chceme udělat pořádek policii, musí odejít minister Rum. Dobře, ale ono se to týkalo z velké části městské policie. Ta věc vzbuzuje další dotazy. Myslíte si, že je to dobré, aby ten institut tady byl, nebo by měl být zrušen? Městské policie. Já si myslím, a říkal jsem to v předvolební kampani, že by městská a obecní policie měla být zrušená a že tyto prostředky by měly být použity na daleko kvalifikovanější státní policii, tedy českou policii, policii České republiky. Podlehá policejnímu inspekci dozoru, ale navíc ti policajti, než se stanou policajti, musí mít vzdělání na to, jsou policejní školy. Podívejte se, ta městská policie, to jsou prostě mladí šerifové, kteří se prohání městem, hrají si prostě na pány města, kompetence jsou naprosto nezřetelné, oni tak jsou schopni dávat ty botičky, nebo mě málem přejet tuhle s dítětem na přechodu, troubí městská policie, já jdu po přechodu s dítětem, oni prostě přejedou. Městskou policii já bych prostě zrušil. Co vy na to? Možná, že to je váš osobní názor, který jste osobně hlásal, máte tedy možnost podpořit republikánský program, protože my to vlastně máme v programu. Zrušit městskou policii jako zcela zbytečnou věc a pokud jsou ty prostředky nebo někteří ti kvalitní lidé přiřadit do státu. A vidíte, v tom je to, co já říkám. Já se nebudu dívat v parlamentu na to, kdo ten návrh podává. Jestliže pan Sládek podá návrh, ze kterým já budu souhlasit, pane Sládku, já pro něj zvednu ruku. Tak jako jsem pro vás zvedal ruku, když vás nezvolili do té meziparlamentní delegace, protože jsem si myslel, že to vaše právo. Prostě já nebudu sledovat, kdo co říká, kdo to říká, ale co říká. Dobře, pánové, děkuji za názory k této věci, pojďme na další den. Obvodní soud pro Prahu Západ odsoudil k 8měsíčnímu trestu vězení a k zákazu činnosti v ozbrojených sborech na 5 let policistu Pavla Šacha, který před 2 lety ve službě zastřelil Němce Tomase Rankla. Policista nadále tvrdí, že je nevinen, protože výstřel vyšel náhodně při potyčce vyvolané Ranklem, který policistu napadl. Pánu, jak se díváte na ten výrok soudu? Myslíte si, že ten policista měl, že to bylo zabití, měl dostat více, nebo naopak nemohl za to, měl být osvobozen? Já si myslím, že výrok soudu je výrokem soudu, což ovšem neznamená, že by ho nemohl komentovat. Já ho prostě musím ctít. Ale chtěl bych říct, že jsem se dozvěděl, ale to prosím z tisku, anebo z informací, které jsem měl, že tento člověk zabil jiného člověka na základě použití nepřiměřených prostředků a na základě neprofesionálního zacházení ze zbraní. Prostě je tam smrt člověka pro mě a každé zabití člověka
by se mělo posuzovat podle zákona. Já věřím, že náš soud posuzoval tento problém podle platných zákonů. Čili chcete říct, že vám ten soud připadá, ten rozsudek připadá trochu mírný? Rozumím tomu tak? Ne, nemyslím si, že mě připadá mírný. Ten rozsudek je takový, jaký je. Je tam nezaviněná smrt člověka, tak si myslím, že to odpovídá. Co se týká tady toho konkrétního příkladu, tak pokud by se ten Němec choval tak, jako se choval u nás, pokud by se choval ve své rodné zemi, nebo pokud by to bylo ve Spojených státech amerických, to by ho pravděpodobně zastřelili. A bylo by to vyřízené. A nikdo by to nerozpitvával, nikdo by kolem toho nesoudil policistu a tak dále. Víte, třeba ve Spojených státech amerických, když zastavuje automobilista, rozsvítí uvnitř auta, položí ruce na volant, že a tak dále. Je to takové, bere se to jako takovou určitou, jako určitá přirozená věc. Nechceme to tady zavádět, ale rozhodně ten Němec byl opilý, agresivní a tak dále, takže já si myslím, že to je celá v pořádku, nehledě k tomu, že Němců je až moc. Ježiš, no, pane Sládku, co to říkáte? To jako kdybyste říkal, dobrý Němec, mrtvý Němec. Pane Bože, pane Sládku, tak... Co mi zase podsouváte nějaké výroky, které jsem neřekl? Řekl, že Němců až moc, to znamená, že to tak nevadí, jo? No máme tomu tak rozumět, že zabili jednoho Němce, tak se až zase tolik se nestalo. Neptejte se mě na to, jak tomu máte rozumět. Prostě já jsem řekl to, co jsem řekl. Ano. A já nevím, proč vy mě podsouváte nějaké výroky, které já jsem nikdy neřekl přeci. Dobře. Já nemůžu za to, že vy si to nějak jinak vykládáte. Je pravda, že se tady Němci chovají hrůzným způsobem, ale hrůzným. Viděl jste ta tažení těch Hitlerjugend nebo těch potomků Hitlerjugend? To je vyloženě, ti si připadá, jako kdyby tady byli ve Vaterlandu. Chovají se otřesným způsobem, že a tak dále. Nehledě k tomu, měli jsme tady přeci i toho Němce Lidožrouta, že a tak dále, takže já si myslím, že to je, když pane Sládku, že to je zcela, když mluvíte o těch zcela na místě, aby vůči těm opilým německým výtržníkům se zakročovalo velmi přísně. Pane Sládku, když tedy mluvíte o těch Hitlerjugend, já s tím souhlasím samozřejmě, já nemám rád nacismus. Nacismus mě je bytostně cizí, už proto, jak vypadám. Pane Sládku, tak já vám musím položit jednu otázku. Proč jste se svého času ucházel o přízeň německého nacisty? Ale to už, ježíš, to jsou takové vyčpělé historky, které kolují celá léta. Já si myslím, že tady v tom pořadu se dokonce už o tom také hovořilo. Takže není nutné to komentovat, ale je zajímavé, že vy jste řekl, že vám je bytostně cizí nějaká taková diktátorská ideologie. Jmenoval jste nacismus. A proč vám teda kdysi nebyl bytostně cizí komunismus, což je samozřejmě obdobná diktátorská ideologie. Ne, já si myslím, že to ještě jenom neutíkejme od toho nacismu. Myslíte si, že to je to, můžete to korigovat tady, jestli k tomu nedošlo, je to pravda, pane Sládku, že jste se ucházel o přízeň? Nebudeme komentovat vyčpělé věci. To, pane Sládku, pro mě nebudeme komentovat vyčpělé věci, které se tady už ventilovaly snad 10krát. Pane Sládku, tak já vám teda něco řeknu. No, tisková zpráva Republikánské strany Německa, tady máte o vaší účasti na republikánském shromáždění v Mnichově dne 15.3.90, kde jste přednesl pozdrav. Pan Schönhuber, bývalý nacista a bývalý předseda Republikánské strany Německa, ve své knize v Kladbě, strana 102, o tom píše. U příležitosti založení Republikánské strany v České republice přijel její vůdce Miroslav Sládek do Mnichova a nechal se tam na shromáždění německých republikánů 15.3.1990 slavit jako čestný host. Pronesl tam zapálenou řeč, ve které se také pozitivně zmínil o sudetských Němcích. Jako nositele sudetoněmeckého landsmanšaftu, ceny nositele sudetského landsmanšaftu, mě potěšily výroky tohoto Čecha, který mne na oplátku pozval na návštěvu Prahy. Osobně mi potom vyprávěl, že jeho strana je v Praze zatracována jako obhajce mnichovských dohod. Sládek se se mnou setkal znovu 5. června 1991 v Norimberku a žádal finanční podporu pro svou stranu. Dopis ze 17.6.1991, váš dopis, pane Sládku, ve kterém si stěžujete na finanční problémy a žádáte o setkání v Norimberku. Potvrzení vaší návštěvy v Norimberku
která se konala 5.7.1991 v hotelu Grand v Norimberku. Jo? Tisková zpráva o této vaší návštěvě, že jste se s panem Schönhuberem sešel. Tady mám dokonce dopis psaný vaší rukou, pane Sládku, z 25.8.1991, kdy tomuto bývalému nacistovi píšete a žádáte o setkání ve Štrasburku, a ze kterého také vyplývá, že jste se s panem Schönhuberem setkal. Tady máte odpověď tohoto pána, že bohužel nemůže. A tady pán máte pozvání, vaše pozvání tomuto pánovi na váš sjezd, který se konal v roce 90 v hotelu Kyjev, nebo shromáždění, jak tomu říkáte. Stačí? To jsou všecko korespondence, kterou jste s tímto bývalým nacistou vedl, a o jehož finance jste se zajímal, tak já nevím, jakým právem nyní mluvíte o Hitlerjugendu, pane Sládku. Tak zaprvé, vy jste hovořil o letech, my tuším 90-92, to trvalo tak dlouho, já nevím, kdo to vyráběl, jestli STB nebo nástupce FBIS nebo BIS, to trvalo tak dlouho to vyřídit. Za další... Dobře, pane Sládku, tak poslední věc. Tady je vaše fotografie z Mnichova, z vaší paní. Tento pán je okresní vůdce republikánů. Je to fotografie vaše, tu snad STB... Můžeme ji ukázat, ukažte ji na kameru. Kamera najede. To už STB nevyrobila. Jistě. Pane Sládku, tyto dopisy... Já od STB nemám, ale mám je z německé strany. Zaprvé, to teda trvalo tak, kolik to trvalo, 4 nebo 5 let vyrobit takovéto věci, to je první věc. Za další, mých dopisů po světě pobíhá si hodně. Za další, koukám, že dobře, některé jsou tam psány... Sešel jste se s nimi a žádal jste o peníze. Některé jsou psány, dokonce německy, to jsem na tom tak... A některé dokonce mojí vlastní rukou německy, jsem tak výborně jazykově vybaven. Je zajímavé, že když jsem tak dobře jazykově vybaven, že mě tento parlament nepověřil neodvadíte řeč v orgánech meziparlamentních. Chtěl jste peníze po bývalém nacistovi nebo nechtěl, pane Sládku? Kde bych tak zní otázka. Mohl tyto znalosti uplatnit a reprezentovat Československou republiku, na rozdíl od lidí, kteří buď urážejí krajany, jako mnozí poslanci parlamentu, nebo neumějí ani pořádně česky, jako mnozí poslanci parlamentu. Prosím vás, pane Hlavno, já mám takový nápad. Tady máte kuchyňský budík. Dejte nám každému minuty, aby pan Sládek si mohl odrecitovat, co chtěl. No já si budu odrecitovat, co chtěl. Ale hlavně k věci, pane Sládku. Takže já jsem už sešel jste se s panem, s tímto pánem, nebo nesešel? Chtěl jste po něm tyto peníze, nebo nechtěl? A co ten kamera, kdyby mohla zabrat tady toho mého kolegu, protože on má takový steklý výraz, kdyby mě vyslychal na poli. Bylo by dobrý, kdybyste to nějakým způsobem se komu vyjádřil. Já jsem vyrábíte na jedné straně letáky, z kterých obvinujete vládní koalici a sociální demokracii. Vaše strana, pane Sládku, vyrábí letáky. Jak to víte, člověče? Kdy prostě obvinuje Zemana Klause z kolaborace s Němci, pane Sládku, a vy jste kolaboroval tak, že jste chtěl dokonce od nacisty peníze. Stýďte se, pane Sládku. Jak to víte? Vím to z této dokumentace. Jak to víte, že naše strana vyrobila letáky? Žalujte mě, jestli toto není pravda. Můžete to popřít. Sládku, popřít. Žalujte mě, jestli toto není pravda. Že jste se s ním nesešel a nechtěl jste peníze. Já vám znovu říkám, vyzývám vás, žalujte mě, jestli jsem vás obvinil křivě, pane Sládku. Žalujte mě. Budu rád, když tomu soudu dojde. Protože to, co vy děláte na nacionální politice, jak se přihříváte na tom, je neskutečná sprostota, když vy s bývalým důstojníkem SS jednáte o tom, aby podporoval republikány finančně. Dobře, můžete to vyvrátit, nebo chcete to nějak komentovat? Já jsem rád, že utichly tady ty emoce. Ne, dobře. Tady pan poslanec vykládal. Můžete to vyvrátit. Podívejte nebo vyjádřit se k tomu. Víte, co je zajímavé, pane redaktore? Buď to hrajete, anebo máte tak krátkou paměť. Já si dobře pamatuju, že v tomto pořadu se tato otázka už jednou řešila. A já, že jsem tady jasně řekl, že jsem se s tím nesešel a že jsem nežádal finanční podporu. Čili tohle ty věci jsou padělky všechny? No, nejspíš ano. Pak mě žalujte. Budete žalovat pana... Pak mě žalujte, pane Sládku. Dámy a pánové, vážení diváci, já jsem zpočátku si myslel, že soudy v této zemi jsou natolik objektivní, že je možné soudní cestou se domoci práva a obrany se osobnosti. Jelikož jsem se za ta léta přesvědčil, že to je naprosto vyloučeno, tak dnes se těmito věcmi zásadně nezdržuji
A co bych si vzal na takovéto nule? Jako já jsem nula pro vás, pane Sládku, já jsem, trefená, se jsem rád dobře, nula, čili která dokázala, pane Pávro, pomíte, jsem nula, která dokázala, že nejste schopen žalovat člověka, pokud vás křivě obvinil. Ano, tak když si, o to, že, když si to tak přejete, no, tak já vás mohu teda žalovat. Můžete říct něco, dát nějaký argument na svoji obranu v tomto případě, jaký by ta žaloba byla, jak se, ano, jak, nebo ne. Proč já bych argumentoval na svoji obranu? Tady nějaké dokumenty, já se mám fotografie. Přeci, ale takže... fotografie, z toho se všeho dá vyrobit neuvěřitelné množství, zvláště když to pozadí kniha. Je naprosto... Kniha se dá vyrobit, tato kniha... Ano. Tato kniha se dá vyrobit. Ano, jistě byla také vyrobena. Ale to ji napsal ten pán, který je tady. Vy jste říkal bývalý SSák, že ji napsal. A co by takový bývalý SSák neudělal pro pár marek? To by udělal cokoliv. A aby za další, vás pomluvil? Jak vy jste... aby vás pomluvil. Podívejte se, ukažte ještě jednou na kameru tu fotografii. Tam je naprosto, naprosto homogénní, temně modré pozadí. Proč tam není nějaké pozadí členité, aby bylo poznání, zda to je nebo není montáž? Tak to, jak je vyrobena ta fotografie, to může být perfektní montáž. Ale to posoudí soudní znalec. Jistě. To posoudí soudní Dobře. Znalec. Čili nic jiného k tomu na svoji obranu říct nemůžete. Ale proč já bych se bránil? Mě už pomlouvají 6 let, a, tak proč bych se Dobře. Bránil? Nedá se nic dělat, odpověď jsme nedostali, pojďme dál. Dostali jste odpověď, přeci. Do Čech se pomalu vracejí některé starožitnosti, které byly odcizeny z památkově chráněných nemovitostí a odvezeny do zahraničí. Tam je překupníci a zloději chtěli prodat za zlomek jejich hodnoty. Kriminalisté upozorňují už delší dobu na nedostatky v péči o památky a nízkou úroveň jejich ochrany, což údajně souvisí i s nejasnostmi ve vztahu státu k památkám a kultuře vůbec. Takže řeč bude chvíli o kultuře a kulturnosti ministerstvu kultury. Pánové, na úvod, myslíte si o sobě, že jste kulturní lidé, nebo ne? No podívejte se, já jsem ze svého času dopustil toho, že... Jo, vy myslíte o mně, abych mluvil... No o sobě. Ano, o sobě. Já nebudu, tady, nebudu hodnotit pana Sládka, on si bude hodnotit mě. Já si myslím, že jsem člověk, jelikož jsem se kulturou... živil do 69. roku divadlem a myslím si, že o kultuře toho trochu vím a snažím se chovat kulturně. Jak se na tom vy pokládat si za kulturního člověka? Zaprvé, patří kultura k vaší byste... nezbytné takovým potřebám? Zaprvé, pane redaktore, máte takovou zajímavou vlastnost. Vždycky, když už je konec toho vstupu, tak řeknete něco, aby se to nedalo už komentovat. Takže vy jste tady řekl, že jste se nedočkali odpovědi. Tam opakují. V minulém pořadu jsem to říkal, teď to opakuješ asi po třetí. Nesešel, nežádal peněz, jednou jasný. A co se týká kultury... Čili všichni se proti nám spikli a jsou to padělky. Ne, proč všichni? Stačí přeci, když se proti jako, mě spiknou jenom ty, co jsou u moci. Dále, co jsou Pavel Dostál není u moci. Dobře. Pavel Dostál není u moci. Ale vy jste jenom nastrčená figurka, když co pak nemáte svého šéfa na křesle Pane doktore, kdo mě by A vy jste jeho velký, jako velký přítel. Jako. Já jsem dobrý kamarád, no, ale... Výborně, výborně, dobře. Už to takže přesto stejně přesvědčivě nevyvrátilo, takže se na nás dělá. Pojďme dál. Jak má, jak všem vidět spiknutí, to je. Pojďme dál, pojďme dál. Podívejte se, vy se tady vůči mě chováte jako manžel žárlivý, který požaduje po své manželce, aby mu dokázala, že je věrná. Vždyť to přeci nelze dokázat, jo? Takže já bych to uzavřel tady to a... Ne, my jsme vás tady konfrontovali... Ano, já jsem řekl, tak co? Poslanec vás konfrontoval s určitými dokumenty. Vyrobený. Takže. Co se týká té kultury, tak my samozřejmě kulturu jako republikáni podporujeme a já přeci nebudu hodnotit sebe, zda jsem kulturní nebo nekulturní. No, tak mám rád třeba operu, klasickou samozřejmě operu. Dříve jsem chodil často do Národního divadla, teď tam nechodím, hovořil jsem o tom už několikrát od té doby, co se herci dali do politiky, už to není přesně ono. Třeba maluji, napsal jsem 4 knihy, no tak já nevím, no. Tak prosím, dočkali jsme se. Pánové, kdo si myslíte, že by měl za kulturu zodpovídat především? Stát, obec, nějaké občanské iniciativy, jak to vidíte? V čí je to působnosti nejvíce? No samozřejmě, že kultura by měla být v působnosti státu, což ovšem nevylučuje, že bude jistá kultura, která bude mimo stát, ale... Kulturní hodnoty, kulturní památky, divadla, knihovny, jejich síť,
Za to všechno by měl odpovídat stát a já jsem rád, že třeba ve vládním prohlášení se začíná mluvit v této souvislosti o regionech. Protože pokud tato země bude opravdu rozdělena na regiony, tak té kultuře se bude dařit líp, protože ten region ví víc než ta centrální vláda, co je potřeby v tom regionu. Ví o těch knihovnách, zná ty problémy, zná problémy financování divadel. Tak si myslím, že to souvisí s tou decentralizací a že je to dobře. Samozřejmě kultura pod péčí státu trvale také rozvíjena péče samozřejmě o kulturní dědictví. Jenom pozor, vy už jste tady řekl, že jste rád, že je něco v programu prohlášení vlády, aby to nebylo taková ta výroba cestičky, jak vycouvat z toho, jak se dostat z toho, zároveň splnit dohodu za křeslo předsedy poslanecké sněmovny. Ale pane doktore, proč já bych nemohl říct, že mám něco, že se mi něco líbí v tom programu? Není nad to, když opozice začne chválit vládní koalici. Čili za každou cenu za každou cenu být proti. Další to není tedy můj způsob. Já si myslím, že tady je tím tématem hlavně tedy ten vývoz památek kulturních. Ano, a to si rozhodně nemyslím, že by to byl vývoz, ale podle mě to je drancování této země, celá bezhlavé, bezohledné. Vlastně co tady za celá staletí ty generace shromažďovaly a co z nás učinilo vlastně takovou skoro nejkrásnější zemi, tak dneska se tady likviduje. Ne, bylo o tom, že policie určitě lidi dopadla, ty památky byly vráceny zpátky. No jo, ale to je jenom tak nepatrný zlomek z toho, co jde skutečně ven. A v této souvislosti bych se třeba zmínil právě o šlechtických restitucích, když si to bylo přeci dáváno, protože tam bylo hodně památek na těch zámcích. Když si to bylo dáváno jako takový příklad toho, když ten zámek bude mít svého původního majitele, jistě se o to postará a tak dále. Víme, jak to dneska co se tam dneska děje. Víme, že třeba mnohé ty šlechtické rody se mezi sebou tahají o ten majetek, převážejí ten mobiliář, ničí ho a tak dále. Takže já si myslím, že to byla obrovská chyba třeba vydávat ten šlechtický majetek zpátky a podle mě by bylo zapotřebí přijmout urychleně zákon, který by velmi striktně upravoval vývoz jakýchkoliv kulturních tedy věcí z této země. Ten zákon existuje, bohužel jaksi jeho naplňování je špatné. Na ministerstvu vnitra pracuje asi jenom 10 lidí, kteří mají toto na starosti. Myslím si, že v tom se zase dostaneme do souhlasu, že je potřeba třeba ten zákon novelizovat takovým směrem, aby k těm krádežím a k tomu drancování nedocházelo. Dobře, pánové, já vám děkuji za názory k této věci, pojďme na další den. Po jednání šéfů koaličních stran s předsedou sociálních demokratů Milošem Zemanem u prezidenta vyjádřil Václav Havel názor, že by pro budoucnost České republiky bylo nejlepší, kdyby parlament v příštím týdnu vládní koalici podpořil. Schůzku iniciovala vládní koalice poté, co Miloš Zeman oznámil, že sociální demokraté jsou připraveni vyjádření důvěry nové vládě ve sněmovně zabránit. Takže pánové, vy jste nejvíc, nebo jste přímo u věci, takže pojďme tipovat. Projde v úterý ta vláda, nebo ne? Já bohužel se obávám, už jsme sice tady na to téma trochu hovořili hned ze začátku, tak obávám se, že právě díky přispění sociální demokracie programové prohlášení vlády projde. Uvědomte si, že oni přeci musí plnit také tu zmíněnou již dohodu. Tam je dohoda, že v případě, že Zeman bude zvolen předsedou sněmovny, vládní koalice ho podpoří a na oplátku sociální demokracie podpoří programy prohlášení. Takže buď pan Zeman musí podpořit to programy prohlášení, anebo tedy porušit tu dohodu. A ono to má samozřejmě velmi, velmi široké souvislosti tady to. Jak jsem tady hovořil ze začátku, ústupky jednotlivé, nejprve takové silné, až skoro silácké gesto, sociální demokracie nepodpoří a tak dále, a potom postupně ústupky. A víte, co se mi nejvíc líbí na panu Miloši Zemanovi? Jak je hrozně suverénní. Sociální demokracie nepodpoří, sociální demokracie nedá důvěru. Teď skutečně si představte, co to je sociální demokracie se svými, řekněme, 60 hlasy. Stačí, aby dva lidé, třeba od republikánů,
onemocněli. Dva lidé od komunistů onemocněli, že jo, tak dále. A najednou, kde je tady, že pan Zeman podpoří, nepodpoří a tak dále. Myslíte si, že nemluví si myslím, moc za vás, nebo že nemluví, v úvahu vaše názory? Nebo... Nebere v úvahu. Jednak tedy celkové rozložení sil, si myslím, protože to je velmi, velmi těsné a přeceňuje úlohu sociální demokracie. Kdybych já třeba teď prohlásil, že v úterý republikáni z těch a těch důvodů podpoří programové prohlášení, tak kde je Miloš Zeman, kde je sociální demokracie, o čem budou rozhodovat, vůbec o ničem. Budou tam někde sedět v koutku a budou na tom mít vliv asi tak, jako dobře, já na vývoj situace. Jak to vidí? Ale pane Sládku, v tom je ten rozdíl mezi náma. O tom, co říkáte, je parlamentní demokracie. O tom je parlamentní demokracie. Že musíte taky třeba sedět tiše v koutku, protože nemáte žádnou sílu. Ale abych vás do toho koutku neposadil v úterý. Ale pane Sládku, nevyhražujte. Pane Sládku, no jak byste to udělal? Tím, že byste podpořil vládu, to no stačí přeci jenom to, podívejte se, sociální demokracie si už našla tolik obezliček, jak se vylhat z volebního programu. Teď přeci znovu připomínám, podpoříme vládu jedině, pokud ní nebude Klaus. A nejenom je tam Klaus. Podpoříme vládu, vám už tam nebudete na ten ministr. Co se teď říká, to znamená, že pošlete nějaké poslance na pivo, obrazně řečeno, to znamená, že tam nebudou a tím pádem se sníží to kvórum a ta vláda by mohla projít. Uvažujete o této možnosti? Já o takové možnosti zatím neuvažuji, ale to víte, mám takové problémy třeba. My jsme doufali, že schůze parlamentu bude svolána na 16. Bylo by to, já si myslím, zcela na místě, všechno proto bylo připraveno a tak dále. Pan Zeman jaksi z trucu, jenom tak jako takový malý kluk si lehl na zem, kopal ručičkama, nožičkama a z trucu odložil tu schůzi na 23. A bohužel nám, jelikož my jsme asi jediná politická strana, která má i jiné než aktivity, řekněme, parlamentní. Mimo jiné pravidelně provozujeme letní dětskou rekreaci. Tak ano, já mám teď... To patří z těžnosti politických stran. Ano, no jistě, no, staráme se o dorost. Pionýrský vedoucí. Pan Sládek byl výborný pionýrský vedoucí. To jsem slyšel, ale to nemyslím pejorativně. Čili chcete tím říct, aby jsme to zkrátili, že někteří poslanci by mohli být na letním táboře. Někteří poslanci jsou třeba na letním táboře a já třeba teď váhám, jako mám takové dilema. Ano. Mám od dětí odvolat ty vedoucí, co když se jim náhodou něco stane, nebo jsou důležitější ty děti tedy, než nějaká vláda, nebo sociální demokracie, nebo ODS a tak dále. A co když jako teď budu váhat, že teď se samozřejmě zželí těch dětí, nebo je tam chtít nechat to. No a kde je, a zítra bude v televizi vystupovat pan Zeman, že on rozhoduje o podpoře vlády, když on o tom vůbec nerozhoduje. Rozhoduje to jenom o to, zda těch našich 6 poslanců zůstane na dětském táboře, nebo nezůstane. Dobře, tak, co je na to? Kdyby zůstalo vašich 6 poslanců na dětském táboře, tak přiloženo do češtiny to znamená 6x 5 milionů. 30 milionů nemáte na jejich zaplacení, pane doktore. Já nevím, o čem je tady řeč. 30 milionů. Říká se, že je na jednoho republikánce. Říká se, prosím vás, protože vy jste taky mluvil s humorem, tak já říkám s humorem, že se říká, že na jednoho republikánského poslance má vládní koalice 5 milionů. Takže by to bylo 30 milionů, to by přišlo asi vládní koalici strašně draho. Stačí, když tam necháte 2 republikánské poslance. Dobře, pojďme ještě do problému, jak to typuješ. Když jsme u toho takového to humoru, tak proč mi teda nenabídne sociální demokracie třeba něco? Můžu vám prodat ten klub, nebo si ODS to nabídne, když už mluvíte o takovýchto věcech. Dobře, pane, myslím, že od republikánských poslanců nikdo neodstoupí. Víte, proč vám sociální demokracie, vám, pane doktore, nic nenabídne? Z jednoho prostého důvodu. Německá sociální demokracie před válkou podcenila jistého muže a dopadla to pro tento svět hrozně. Proto my vám žádnou nabídku nedáme. Už jsme zase u toho, kdo tady má vůbec knírek a čí metody jsou bližší, tak aspoň jste potvrdil tady to, že sociální demokracie vždycky zrazuje. Že to je zrádce, jaksi od podstaty té strany. Vždycky zradila. Za nacismu, za komunismu. Někdy to jako někdo možná má knírek, ale zase jsou tady jiné fotografie, abych jako tuhle tu strunu teď nerozvíjel. Pojďme se vrátit tomu úterku. Jak to typujete? My se budeme o programovém prohlášení bavit zítra v klubu, ale já myslím si, že už teď jako dokonce ne za sebe, mohu zcela odpovědně říct, že problém toho programového prohlášení, a nechci ho rozbírat znovu, protože pan Sládek nepochopil nic z toho, co jsem se mu snažil vysvětlit, protože ne, pane Sládku, vy prostě
někdy, když chcete, jste hluchý. Vy jste strašně hluchý, neslyšíte argumenty. Takže já budu, pane Vávro, mluvit s váma, protože pan Sládek jaksi by mě... No můžete odejít, když se vám to líbí. Ne, urážejte se, pojďme to. No. Já jsem se neurazil, abych prosil záběr do kamery, abych to mohl tady dokladovat, že jsem se rozhodně neurazil, protože takový člověk, jako je pan Dostal, nemůže nikdo. Pánové, nemáme už mnoho času, pojďme to dokončit. Máme 5 minut času. Myslím si, že sociální demokratický klub stojí před rozhodující záležitostí pouze, pokud se týká onoho návratu církevního majetku, respektive státního jiné majetku. Věci, jako je školné a tak dále. To jsem se vám, pane Vávro, promiňte, to jsem se snažil panu Sládkovi vysvětlit, že ty věci, které my máme v programu a neobsahuje programové prohlášení, tak je naší povinnosti o ty věci se poprat v parlamentu a ne dělat silácká gesta. Ale je naší povinností říct této vládě ne, se domnívám, když udělá to, že obejde parlament, pokud se týká předání státního ale majetku církví. To znamená, že tu vládu skutečně nepodpoříte? Nebo pokud tam bude ten církevní majetek, respektive pokud se nám nepodaří úvodem schválit usnesení parlamentu o tom, že otázka církevních restitucí se bude řešit zvláštním zákonem, tak se obávám, že náš klub vysloví nedůvěru přímo. Zvedne ruku proti vládě. Protože to je důležitý a nejde teď o církevní restituce vůbec. O těch církevních restitucích se můžeme dokonce bavit, ale v parlamentu a nikoliv aby vláda zacházela ze státní majetkem. Takže jiné věci vám až tolik nevadí jako toto? Ty věci nám strašlivě vadí. 3 věci nám tam vadí. Vadí nám tam školné, vadí nám tam spolučast pacienta. Ale nejsou tam úplně... Počkejte, a třetí adresné dětské přídavky. Ale, pane Vávro, to je ta tolerance. My se o to můžeme pokusit bojovat v tom parlamentu a my můžeme toto vládní prohlášení zvrátit v parlamentu, Ježíšmarja, to je poslání opozice, práce o tyto věci a prosazovat své věci a nikoliv už předem říkat, jděte do háje, to nás nezajímá. Ale nejlépe... V tom je, ale, já už to jenom dokončím, v tom, kdyby vláda obešla parlament a zacházela se státním majetkem, tak jako kdyby to byl majetek její, je to věc, na kterou prostě sociální demokrat podle mě nemůže přistoupit. Nejlépe a nejrychleji by se tyto požadavky prosadily, pokud by byla vyslovena nedůvěra vládě, nová vláda by se sestavila, třeba tentokrát by prezident republiky pověřil sestavením vlády předsedu sociální demokracie a mohli bychom to okamžitě se 101 hlasy začít realizovat. Ale tady celou dobu jsme byli svědky jenom toho, jak se prostě vylhat a jak je vidět, mám pravdu já, jako obvykle, protože hovořilo se tady o školném, o zdravotnictví a tak dále. Sociální demokracie přijímá výhrady. Původně prohlašovala, že kvůli tomu nepodpoří vládu, jak je vidět, už vykládáte jenom o církevních. A prosím vás, řekněte mi, co víte o tom školném? Takže... Řekněte mi, co víte o tom školném. Víte, vy máte nějakou nemoc té sociální demokracii. Miloš Zeman někdy si zkoušel taky v nějakém tom pořadu, co to tenkrát ale bylo za slovíčko, doktore, já vám... participativní ekonomika. A ty zase, ano, a vy jste to převedl na sudecké Němce tehdy. Já se přece od vás nenechám tady zkoušet. No, vláda chce zavést školné, když prostě my nechceme zavést školné. Když prostě tlacháte pouze. Vy jste herec původně? Nejsem. Tak byste nemusel ty bulvy tak vyvalovat. Ne, nejsem. Já se nezačal bát? Ne. Já mám bazedovou chorobu. My jsme proti zavádění školného a na tom také trváme a to třeba brání tomu, abychom schválili program prohlášení vlády. Sociální demokracie prohlašovala také, že je proti, získala na to obrovské množství voličů a teď vyměnila křeslo za slibu. A teď já vám to řeknu, a až přijde do zákona nový vysokoškolský zákon, kde bude školné, tak samozřejmě sociální demokracie se postaví proti. A ať tak republikáni jako, ukážou, teď, zda, jako ať teď. Republikáni ukážou, zda pak pánové, zbývá nám málo času, ale jenom poslední otázka, krátkou odpověď. Kdyby ta vláda nedostala důvěru, kdo by podle vás měl být pověřen sestavením nové vlády? No tak jsou tam 2 repete. Myslím si, že pan prezident by se měl sejít s koaliční trojkou a případně ještě s dalšími předsedy a pobavit se o tom, která osoba by byla nejvhodnější. Váš názor, která by byla nejvhodnější?
Kdyby ta vláda padla? Ano, kdyby ta vláda padla. Já bych se domníval, že pro mě by byla velice průchodná osoba pana Želenice například, ale to je zcela můj soukromý názor. Myslíte si, že by měl prezident pověřit ku příkladu Miloše Zemana sestavením nové vlády nebo ne? Byl by schopen tu vládu sestavit? Miloš Zeman nemůže zastavit vládu, protože by se musel opírat například o podporu republikánů. A republikáni jsou velice nevypočítatelný partner, to jste zjistili. Nemohl by se opírat třeba o lidovce, kteří s ním mnohem souhlasí. Proč by se opíral o republika? Mohl by se opírat o lidovce, kteří už mnohokrát jaksi tu shodnost programovou dokumentovali nebo dokladovali, ale já bych se tady, jakože málo času, já bych se rád do toho také zapojil. Já bych rád diskutoval tady na to téma, co by, kdyby. Ona by to byla krásná akademická debata, ale je tady jeden problém. Sociální demokracie v úterý, nejdéle tedy ve čtvrtek, prostě na této schůzi, prostě zradí své voliče a nakonec ta vláda projde. A to je právě ten... Všechno mají v moci vaši vedoucí na pionýrském táboře, takže uvidíme, to je právě ten problém, takže byla by to ztráta času akademické. Poslední... Já nemám rád slova, jako jsou zrada, já už jsem to tolikrát slyšel, od lidí, kteří patřili k jiné straně než pan Sládek. Vždycky já jsem byl třeba zrádce a za prodanec svého času. Nemám to rád. Ale vy jste v té straně byl taky, ne? Do 68. ano, nestydím se za to, pane Sládku. Jak si nezvolil ve správný čas správnou stranu barikády. Ano, hlavně jsem pak... Ne, že jste byl proti ideologii, ale prostě nestačil jste včas přehodit tam. Myslím, že dostaneme se do cenzorského úřadu a tak dále, kde jste pracoval zase vy. Takže je to to. Pánové, poslední věc. Chcete k tomu něco dodat? Zrada jakékoliv strany, opakují, se projevuje až tehdy, když strana v parlamentu při projednávání svých zákonů neplní své volební sliby. Sociální demokracie při projednávání zákonů chce plnit do posledního své volební sliby. Končím. Pánové, já vám děkuji za účast této velmi vzrušené debatě, nicméně asi to bylo užitečné. Děkuji vám, že jste přišli. Z diváky se loučím, přeji příjemné nedělní odpoledne a za týden v poledne opět naschledanou. Naschledanou.